Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady paní doktorku Veroniku Karlecovou z Pražské kliniky ve Centrum Duchek a máme na stolečku Agátku Srdíčkovou. Agátka byla na revizi zoubku a bylo to nutné, protože tam měla v tlamičce obrovský zánět. Možná také útvarky, Verunko, co tam bylo v té tlamičce? Bylo tam takové zduření dafně a to se posílalo na histologii, jasně. Aby nám řekli, co to je. Co tam máme, jestli tak. Posledních zoubků. Tak, a to nám způsobovalo to, že Agátka nechtěla papat a my jsme jednou už tu operaci odvolávali, ale po druhé už to možné nebylo. Takže Agátka podstoupila operaci. Já teďka předám Verunce informace, protože jsme vzali novou kočičku na vyšetřovací stoleček Agátku. A Verunka neví, co se tady dělo, takže papala Verunko, pak je to chvílema jí to bolelo, druhý den už papala sama, pak jsme zase přidávali trošku do krmení, do sondičky, protože to bylo vidět, že je to citlivý a vždycky, když dostala léky potom na bolest, které jí zabrali, tak začala papkat sama. Ale bylo vidět, že je jakoby, že to není úplně to ono, že by jedla úplně plnou tlamičkou. Bylo vidět, že jí to tam bolí v té pusince a tak dále. A jdeme se podívat, ještě bychom tu sondičku nechali, i když zase se tady vrhala na papání, ale aby jsme to měli pojištěný. A přesně jak jsme si s Verunkou říkali, obávali jsme se, protože Agátka je kočička, která má docela výraznou neurologii tělička a už je to starší kočička. Ona byla zatuhlá, když se probouzela a Verunka to samé říkala v práci, když se kočička probouzela, že jsme se báli vlastně, že byla zatuhlá, vypadala, jakoby nedejchala a tak dále, takže je to takový složitější u těchto zvířátek. A Verunka bude asi dělat i krevní zkoušku, Veri, budeš, nevím, necháme to na veterinárním lékaři, já nebudu mluvit za něj. A zatím ošetřujeme sondičku a Agátka je úžasná kočička, úžasná, krásná princeznička. Tak já to videjko postupně ukončím. Agátka je statečná a vy se mějte krásně, přátelé. Musí se ten vstup do té sondičky do krku ošetřit, protože ono to rádo hnisá. Agátka to má docela pěkný a musí se to udržovat, denně čistit, denně převazovat a udržovat v pořádku a v pohodě. Taky je nutné kočičku překanelovat a to už necháme teďka na paní doktorce a tak dále. Mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.